Feris, počká, tady Feris nám skoro pobyl z minulého challenge, že natáčíme 2 za sebou. Jdeme na další challenge. Seženeme trochu z kuříce. Tak. A já sežeru radši vanilkový cukr. Ne, tady je moc plátky. Dobrá, jo, to mi jde. Jo, a já jsem Kašpy a tohle je Ferry. Nátor. Tady, tak. Koukejte. Já už vím, proč tam nechtěl dát, vole, cukr. Došel? Tak, nabereme z kořici. Taky sežeru granko. Tak, pro Domču, na Feriho, Domča je nějaký přeřek. Tak a pro mě. Počkat. Dominik, dáš. Jestli, já jsem jedl předtím první. Počkej. Ti dám ještě. Dominik, koukejte. Tak, kašlete na to a čučte. Ano, Kašpy se nám poblije. Hej, i Domčovi dáme trošku míň. Aby to nedal. Já už vypil 2. Měli jsme tam kakao, Ale teď olej. na to nemáme čas. Ano a potom se můžeme napít samozřejmě. Ano, Kašpy nám vypije 20 litrů. Počkejte, já to teď položím. A to podat nemůže, jak je to na zemi. Kameruj. Cože? Kameruj. Tyho, počkej, já to... Tak, já jsem to dal. Tak. Počkej. Se nám lepší vodičku. Tak. Dominik? Tak. To dáš. Počkat, já si tě přiblížím. Tak a jeď. Můžu? Chutná. Tohle už nebude problém s renderem. Sračka, viď? Tak. A to jsme byli my, já, Kašpy a Ferry. A příště s námi bude točit i můj králíček Máša. Tak jo, koukněte. Tak rozkoušem. A čau les.